Ahoj, já vás vítám u nákupu a novinek za květen, červen. Ahoj, já vás vítám u nákupu a novinek za červen. A mě by zajímalo, jestli máte doma taky tak hrozný vedro, jako mám já. Vždycky strašně špačku, když je zima a pak vždycky úplně se můžu zbláznit, když je vedro. A po pocit, jsem si na to vedro ještě jako nezvykla. A pustíme se teda do toho. První věc, kterou vám ukážu, je tady ten balzám od Essence. A já jsem měla teď už všechny čtyři, mám vlastně, jsem vyzkoušela, mě tehdy tenhle ten vůbec nevonil. Je pravda, že voní strašně sladce. Ale já už jsem si na to voní všechny, tak trošku sladce, já už jsem se na to maličko zvykla. Ale říkám, mám je strašně ráda, sice hrozně rychle ubejvají, protože já už mám asi čtvrtý teďkon, ale žádný jiný balzám mi takhle rychle neubejvají. Ale stojí nějakých 35 korun a tohle ten růžový má docela i hezky, jakoby voní, ono to trošičku maličko barví. Dělá to jenom takovej lehonkej, vidíte, jakoby lesk spíš, nebo takový jako perleť to dává těm rtům. Nevím, nějak mezi nima moc nevidím rozdíl, i když nejmí mama se ráda červený. Tak tady mám dvě věci, které jsem úplně zapomněla zařadit do nákupu a novinek. A to jsou tyhle ty dva šampony. Já jsem myslela, že tohle je šampon a tohle je kondicionér, nějak když jsem to objednávala. Nebo respektive já jsem dostala k narozeninám a právě jsem se vybírala, co chci na vlasy. A pak jsem zjistila, že tohle je omylem šampon. Jsem si vzala. Ale šamponu není nikdy dost, tohle ten je spíš na masnější vlasy. A tohle je ten Silver od L'Oréalu. Na bílý a fialový vlasy v podstatě, nebo šedivý, prostě odbarovaný vlasy. Vím, že mi někdo říkal z vás, že jakoby já jsem měla ty Blonde Shine, myslím, že se jmenujou, a že prý tenhle ten je lepší. No a potom mi to říkala i vlastně moje kadeřnice, že vážně fakt jakoby je lepší. Tak uvidíme. A je fakt úplně jinak, jako fakt modrý není, jako skoro fialový a krásně voní, tak jsem zvědavá. Já teď půjdu akorát ke kadeřnici dát zase blondiatou, protože teď na to nebyl úplně čas. Teď se na to strašně těším a jsem zvědavá, až budu začnu vlastně používat tady tenhle ten. A pak asi občas tady tenhle ten, protože na masný vlasy, já to mám radši, protože se vlasy nemyjou tak často. Oni jsou pak masný, samozřejmě. Než bych měla úplně masný vlasy, ale nevím, jak mi to přijde. Mám většinou radši prostě šampony na masnější vlasy. Tak tu mám dvě pečovací věci a tou první jsou tyhle ty ubrousky. Pásky. To je to slovo. Jsou tyhle ty pásky na nos, o kterých se strašně mně přijde mluví. A teda nevím, co to je za značku, protože jsem to ustřihla. A jsou v tom takhle jakoby troje pásky, máte to dát na nos a mělo by vám to vytáhnout černý tečky. Má to tam v sobě dřevěný uhlí, který by opravdu mělo tomu pomáhat. Já jsem zatím použila dva a vůbec mi nepřijde, že by to něco dělalo teda, jo. Takže uvidíme, ale stojí to nějakých, kolik to stálo? 50 korun. Já jsem to koupila, myslím, že v Tesco mají, ale myslím si, že by to měli mít i v Intersparu a tak podobně. A já asi se budu dál nadále ovívat, protože to je strašný. No a pak teda péči, tady mám tuhle masku od Freemana. Mně přijde, že masky od Freemana teď zase jakoby, přijde se o nich zase mluví. A tohle je teda okurková. Já musím říct, já jsem jasno nikdy říkala, myslím, že nevím, proč nějak nemusím takový ty smývací masky, protože mě vadí asi jako smývat něco z obličeje. Mě vadí, když mi teče voda přes obličeje a tak, takže tahle je slupovací a opravdu má ještě okurková. Já absolutně miluji okurkové věci. Pro mě jsou okurka rovná se prostě krásná svěžest, takže fakt jako okurková na léto pro mě je úplně boží věc. A jako voní to hezky svěže, voní to tak jako mně přijde jako chladivě, že to bude chladit, když to bych si mohla dát teď. Zatím jsem ji párkrát zkoušela a slupuje se hezky. Nevím, jestli něco dělá. Já si ji koupila, myslím, že v Globusu a stála 176 korun. Takže takováhle maska. Oni mají miliony různých vůní a miliony různých, jako co to má dělat a jak se to aplikuje, jestli je to jako nandavací, slupovací a tak podobně. Takže si podle mě určitě vyberete. A obecně se o nich mluví jako o hodně kvalitních, takže uvidíme.
Tak tady mám jednu z mých absolutně oblíbených věcí a to jsou rtěnky. A já jsem teď na lovu jako krásný studený červený rtěnky, protože mám pocit, že mám doma prostě málo červených rtěnek. A v souvislosti s tím, že se vlastně mluví teď hodně od Macu o kolekci, kterou udělala Rihanna a mě má vlastně rtěnku, která se jmenuje Riri Wu, tak jsem se nějak koukala na původní tu rtěnku, což je Ruby Wu. Měla by být podobná tahle rtěnka od Revlonu, která se jmenuje In The Red. A je to teda matná rtěnka od stínu 007 a je to takováhle fakt jakoby hezká červená, ale ona vůbec není, přijde, že je strašně teplá. Já teda mám na rtech úplně něco jiného, jo, ale jako hodně teplýho, ale fakt je jakoby strašně teplonká, takhle vypadá v tubičce daleko tmavší. Ale hezky i hezky pigmentovaná a nějak nevoní, ale prostě mně přijde, že je strašně teplá, že by mohla být ještě studenější. Já jsem ji kupovala někde na eBay, vycházelo to asi na 200, takže myslím si, že to není nic tak strašného. Nejsem nějaký extra šílenec do Revlonu, ale o jejich rtěnkách jsem slyšela jakoby docela chválu. Uvidíme, zatím to není jakoby nic extra super ani nic extra špatného. Říkám, ten odstín mě trošku zklamal, já jsem čekala, že bude ještě jakoby prostě modřejší, ne tak ohnivá. Mám tu po dlouhý době lak na nechty a já jsem se nějak tak jakoby zasekla na klasice, jako je bílá, světle růžová, tak. A teď zase poslední asi měsíc objevuju zase barevný laky. Lak, který mě ku podivu zaujal na to, že když se o tom mluvilo, tak mě to moc netankovalo, je tady ten Gabriela Salvete, který je jakoby ten pískový lak, který v podstatě mi přijde, že ten usychá matně, ale usychá to jako fakt pilník. Hrozně hrubý jakoby šmirkl papír. Ono to prostě z dálky jako vypadá jako normální barva. Opravdu, jak je to hrubý, tak mně přijde, že prostě se do toho jakoby zaseká jakoby bordel, nebo nevím, jak to mám říct, že prostě se to obrousí a už to není tak křiklavý, není to tak třpitivý, jako to bylo, když jsem to já nalakovala někdy před 2-3 dníma zpátky. Ale tahle barva je fakt pěkná, jako vidíte, že fakt jako umí hezky zářit, takže s nějakým potom top coatem to určitě bude jiný kafe, ale i tak se mi docela líbí ten pískový efekt, ku podivu. A musíte uznat, že tohle je prostě léto v lakový formě, nádhera, jako. Možná si pamatujete, že jsem se na Facebooku ptala, jakou máte doma paletku z drogérie, nějakou zajímavou, protože chci udělat nějakou sérii líčení prostě s jednou paletkou, abyste viděli, že prostě nemáte jenom jednu nebo dvě možnosti, ale máte jich absolutně milion. Vím, že spousta z vás říkali Quatra od Alverde, na ty se ještě mrknu. Pak tam byla několikrát Nude od Catrice a jsem si říkala super, něco jako Naked, jenomže ta Nude je prostě nudná, Naked není nudná, Naked je sice přirozený líčení a tak, ale není to nudný, nejsou ty barvy nudný. Ta Catrice mně přišla trošku nudná, bohužel, ale objevila jsem tam naprosto úžasnou paletku. A to by měla být teda nějaká nová a musím říct, že mají hrozně hezky zavírání, že jakoby to se takhle zaklapne a vy to uděláte pink. A ono se to jako, jo, že se to jako samo otevře v uvozovkách. Zavřít, otevřít. Ale no prostě ty barvy jsou krásné. Jsou tady prostě nádherná kvá, spíš divo šampaňská barva, krásná střední, spíš studenější hnědá a tmavě hnědá. Není to úplně černá, ale furt s ní půjdou krásně linky a tohle je nádherná růžová, která bude použít i jako tvářenka a přitom, jo, není to nudná ta paletka, není prostě nudná ta paletka, jo. Že to jsou sice prostě krásné barvy, které se v klidu dají nosit na den, ale i na party. Ale prostě není to nuda a vidíte, že ty barvy jsou hezky pigmentovaný. Catrice mi přijde, že ty stíny trošku prášej, ale že dělá hezký stíny a ty paletky jsou většinou koncipovaný, takže máte něco prostě, s čím se nalíčíte vždycky a pak něco takového jako, jo, aby to nebyla nuda. Mají paletky do modré, mají paletky do zelená, ta zelená je nádherná a ty paletky stojí nějakých 114 korun. Takže musím říct, že já jsem absolutně nadšená, balení mi přijde fajn, ku podivu je docela bytelný, takže jsem se nejdřív říkala, a to bude, ale dokážu si představit, že právě s tím jdu na dovolenou. S holkama plánujeme jet mít holčičí výlet do Milána asi na 4 dny, takže tohle bude přesně úplně ta věc, kterou prostě můžu hodit do příručáku, do
letadla a můžu s tím odjet a vím, že s tím vykouzlem prostě tunu líčení. Takže čekejte určitě tutoriály, respektive tutoriál, asi to smrsknu všechno do jednoho, jak teda si vyhrát tady tou paletkou. Říkám, nemusí být jenom tato, určitě plánuju udělat i další, mám v hlavě tu Alverde, nebojte, a možná přihodím mi něco od L'Orealu. Tak a spěchám. Poslední věc, kterou tady mám, je řasinka od Lancome. Tohle je teda z kolekce Albert Elbazy. Pro Lancome. Já jsem se vás ptala na Facebooku, jestli vás to balení jako baví. A musím říct, že mě podle obrázku nějak extra nechytlo. A říkala jsem, že určitě že to není věc, která by mě motivovala k nákupu. A musím říct, že teď jak to mám doma, tak jako je to prostě roztomilý. Jo, to se nemůžu pomoct, jako přijde mi to fakt strašně, jakoby, nevím, takový holčičí, hezký, hravý. A asi to není určitě věc pro každýho, ale to je jedno. Nicméně já jsem byla na... Nicméně já jsem byla na Lancome akci, kde jsem vlastně při odchodu jsme dostali taštičky a já jsem měla tady tuto řasenku, což je Hypnost Drama. A vtipný je, že akorát, co jsme tam přišli, tak jsem říkala, že jediná Lancomka, jako kterou mám na seznamu, kterou chci vyzkoušet, kterou jsem nevyzkoušela, je právě tady ta Drama. Takže dokonce na mě vyzbyla, ani jsme nemuseli s holkama měnit, což bylo velmi milý. Jinak je to stálá řasenka, mají furt, jenom teď prostě mají navíc to v takovémhle krásném obalu roztomilém. A ta řasenka má takovýhle zvláštní esej, takhle jakoby to vypadá normálně rovně, ale když se podíváte, tak z jedné strany je takováhle jakoby esíčkovitá, jo? Že to má jako takový jako prostě takovou vlnu, jo. A jinak takhle je zase normálně rovná, takže z jedné strany je vlna a po jedné straně jakoby má kratší štětinky a má tam tu vlnu a po druhé straně má jakoby ty další štětinky. No musím říct, že teda zatím jsem se s ní líčila asi jednou nebo dvakrát vykoumat to jako jakým směrem tu řasenku zrovna přikládáte je docela... Je potřeba se nad tím trošku zamyslet. Když si vzpomenu na svoji Hypnose Star, která jakoby je taky z jedné strany uzounka, z druhé strany je jakoby konická, tak prostě pak už nad tím nepřemýšlíte, protože prostě víte, že to vezmete, bum bum bum, otočím trochu bum bum bum. Takže já doufám, že tohle z toho se stane i s touhle z toho Drama. A přijde mi, že zase tak boží efekt to není, no. Nevím, mně přijde, že zatím mi furt nejvíc seděla ta Doll Eyes. Tak rychle, novinky. Catrice kolekce, vydržte, já to tady mám napsaný, už to nezblblá, Hip Trip. A je tam obrovský, asi takhle velký bronzer, který je úplně světlouninký. Je krásný podle mě pro lidi, kteří prostě mají pocit, že všechno je strašně oranžový, že všechno je strašně tmavý. A já mám něco ve voku. Že to potom vypadá, že máte fleky nebo špinavý tváře, tak tady to je úplně krásně takový jako... Přijde barva jako když si objednáte latte a zamícháte ho, jo. Takže krásná barva. Pigmentovaný mi to přišlo dost, ale někdo mi na Instagramu psal, že to moc nevydrží, bohužel. Já myslím, že stojí okolo 114 korun. Vošmatejte ho tam, že mají testry, tak to vošmatejte, uvidíte. Ale podle mě pokud máte hodně světlou pleť, tak by to mohlo být... Mohlo být prostě fajn, jak v drogérii narazit na něco, co bude vyhovovat i těm... Bělejším? Světlejším. Plus se mi v té kolekci strašně líbila paletka stínů. A vypadá to něco jako ta nude, myslím, že to má 6 odstínů a jsou tam nějaký hnědý a pak krásný pastelový stín, pastelová modrá, pastelová zelená, pastelová růžová. Strašně krásný stíny, který, a zase, když jsem na to šla, tak mi to přišlo docela pigmentovaný. Já bych si tu paletku koupila právě na ty tutoriály, ale přišlo mi to takový nefér, že to je prostě... limitka a že si to prostě nemůžete koupit vždycky, každý úplně a to. Takže proto jsem nakonec šahla po tady těch. Ale říkám, je tam taková podobná pastelová růžová, vážně se mi ta paletka líbila, přišla mi hezká, nápaditá a ideální na takovýto jaro, léto, když chcete prostě to líčení trošičku jakoby oživit. A poslední novinka, někdo, a teď já zase nevím jméno, mi posílal na blogu nebo ukazoval, že Maybelline bude dělat color tattoo pigmenty. Měla by zase vydržet 24 hodin, což teda já u bronzového color tattoo, jo,
Kolor tety můžu za sebe potvrdit. Několikrát se mi přežilo 24 hodin, jako absolutně, v absolutně dobrým, jako v pohodě vstavu, včetně, že se mnou přežilo sporty, párty a podobné věci, hory a tak. Takže to určitě já za sebe bronzový můžu potvrdit. Tak uvidíme, co budou pigmenty. Měli tam takovou krásnou žlutou barvu jako na obrázku, tak to jsem fakt zvědavá, jestli opravdu to bude s takovýhlema zářivýma barvama, který tam ukazovali. Takže na to určitě mrkněte na stránkách asi oficiálně Maybelline zahraniční americký. Na to jsem zvědavá, jestli to k nám dostane. Zdárně jsem se prokousala nákupama a novinkama, doufám, že se prokoušu ještě tady tím počasným strašným hot vedrem. Já vždycky, jak to přijde najednou, tak já si přijdu, jak kdyby mě někdo najednou prostě zavřel do trouby. To je tedy úplně všechno a schválně mi dejte vědět, jestli máte nějakou oblíbenou prostě paletku z drogerie, která je běžně jakoby dostupná, aby to nebyla limitka teda. Něco, co bych prostě mohla pořídit jako tady tu, že s tím udělám prostě sérii líčení a prostě ukázat, jak nejlíp tu paletku třeba vyždímat a jak si s ní prostě doma vyhrát. A že nepotřebujete mít doma 200 milionů stínů. Tak schválně mi dejte vědět, jestli doma nějakou takovouhle oblíbenou máte, nebo jestli si něco chystáte pořídit, ať případně prostě mám nějakou inspiraci. No, na to je všechno. A mějte se hezky, přežijte vedro a doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!